pochází z Ruska, ze Sibiře. Už 10 let ale žije v Praze. Houslový virtuos Alexander Schonert. Českou metropoli si vybral kvůli inspiraci. Považuje ji za jedno z nejkrásnějších měst. Jako houslista taky Česko reprezentuje v zahraničí. Za přínos české kultuře získal i dvojí občanství. Velice tomu vážím, protože skutečně, když jsem cizinec, já tady cítím jako doma a ta česká kultura už pro mě hodně blízká. Že když hraju v Americe, tak největší úspěch tam má moje interpretace Dvořák. A taky rád hraju českomoravský folklor. Alexander Schonert vyrůstal v hudební rodině. Oba jeho rodiče byli klavíristé. Na housle hraje od 6 let. Chodil do školy pro zvláště nadané děti a absolvoval Novosibirskou státní akademii. Mě víc zaujali housle, protože můj bratranec zase hrál na housle. Pamatuju, jak vzíral jsem jako malý, vysoký pro mě v tu dobu a ta barva housle mě strašně se líbila. Na housle cvičí každý den, obvykle 4 hodiny, když je ale potřeba, trénuje i v noci. Tady problém, že úplně stejně jako u sportovci, když náhle přestáváš cvičit, bolí prsty, bolí svaly. A naopak, když dlouho cvičíš málo, nebo necvičíš, začínáš cvičit, tak je to bolí, takže musí být pravidelnost. Housle má umělec dvoje, převážně ale hraje na ty, které mu stvořil na míru český houslař Petr Zdražil. Ten na nich pracoval téměř rok. Jsem vlastně strašně dlouho hledal, jaký model pro něho zvolit. Nakonec teda vyhrál Quarnery del Jazzu model 1741 a v podstatě jenom proto, že jsem se tak nějak jako trošku spojil s Paganinem. Při vystoupeních to vypadá, jako by si Alexander Schonert s houslemi povídal. Prožívá každý okamžik. Miluje židovskou hudbu, často hraje ve španělské synagoze v Praze. Největší úspěch mají jeho vlastní kompozice a hlavně jeho nevídaná schopnost improvizace. Když improvizuju, mám takovou šťastnou příležitost čerpat prostě tu inspiraci, když vůbec nevím, co zahraju v další okamžik a co mě vznikne. Někdy mě jsem překvapen, prostě co mě vyjde. Musím říct, že když teda spustil, tak mě lítly teda slzy do očí, jsem říkal, to je blázen. To je blázen, to jsem v životě neslyšel. Alexander Schonert rád interpretuje skladby Antonína Dvořáka a Čajkovského. Snaží se tak propojit ruskou a českou kulturu. Dvořáka zahrál i na koncertě ve španělské synagoze. Jako překvapení pro jednoho z hostů, pravnuka slavného skladatele a houslového virtuóza Josefa Suka. Byl jsem dojatý, protože můj slavný pradědeček si zaslouží, aby byl takhle interpretován a ta úprava se mě taky velice líbila. Je to geniální kumštíř, pánem bohem nadaný. Když má Alexander Schonert chvilku volna, rád zahradničí nebo fotografuje. Rád jezdím na kolo, například cestování. Jenom cestování to je složitý, protože nemůžu si dovolit někam odjet na týden bez housle. Housle u něj vždycky budou hrát prim. Koncertuje u nás i v zahraničí. Stal se laureátem například Světové soutěže židovských umělců v Berlíně nebo Evropské ceny Gustava Mahlera. Hostoval třeba i na koncertě Placida Dominga. Prázdniny věnuje houslista Alexander Schonert natáčení nového CDčka. Na podzim by pak chtěl koncertovat v Americe. Ivana Šmelová, Česká televize.